Zdravím přátelé a srdečně vás vítám u druhého dílu letošního bankrotu ve hře EAFC 25. V letošním bankrotu jsme se ujali francouzského týmu Montpellier, které reálně se blíží bankrotu. Opustili nás prakticky všichni hráči základní sestavy, krom vlastně jednoho střídajícího a jednoho, který v základu hrál. Museli jsme nabrat kompletně všechny juniory, které jsme měli k dispozici a pár volných hráčů. A pustili jsme se do prvního zápasu se Štrasburkem. Ten byl velice dobrý z naší strany, nicméně jsme nakonec prohráli 4-1 kvůli naší neefektivitě v zakončování. Nicméně to by mělo vyřešit přístup nového útočníka, který přišel, příchod nového útočníka, který přišel na konci minulého dílu. Pokud se vám bude dnešní video líbit, nezapomeňte dát like, taky odeberte můj kanál, pokud to neděláte, pište komentáře, pojďte si oznámení. A pokud byste chtěli zvolit finanční formu podpory, kupte si permanentku na můj kanál, staňte se jeho členem a čerpejte výhod, které z toho nějakým způsobem máte. A teď už se pojďme podívat do dnešního videa. Já to nebudu dlouho zdržovat, co je podstatné, dvě informace z minulého dílu. Minsarelli se nám zranil, bohužel, to znamená, máme ty konkrizy na pozici levýho obránce, ale na druhou stranu jsme přivedli Quaisona, což je hroťák, který by měl, doufejme, být lepší než Ngoso. Nicméně je rychlejší, má lepší střelbu, má lepší přidávky, lepší dribbling, lepší obranu, lepší fyzickou sílu, prostě má lepší úplně všechno. Takže doufám, že nám pomůže v tom skorování a že nám pomůže v zápasech jako takových, protože Ngoso měl v minulém utkání 4 šance a nedal z nich ani jeden jediný gól. Rychlá informace z minulého dílu, hráli jsme teda první zápas proti Štrasburku, který si myslím, že jsme odhráli fakt velmi dobře. Obzvlášť první poločas, jsme byli jednoznačně lepší, měli jsme spoustu šancí, které jsme neproměnili. Na druhou stranu Štrasburku byl naprosto efektivní zakončení a prostě porazil nás nakonec 4-1. Což ale na první zápas bankrotu vlastně nebylo vůbec špatný. Co nás čeká dneska? Zatímco jsme v tabulce tady předposlední, což je u bankrotu úplně normální, tak nás čeká v prvním zápase PSG. PSG hrál první utkání s posledním Lehavre, vyhrál 4-0, to znamená velice podobný kvalitativně, aby to mělo nějakým způsobem být. Potom bychom si měli odehrát zápas s Nantes a ještě nás čeká Stade Rennes. To znamená všechno týmy, které ve své podstatě by měly být týmy, které nejsou úplná špička, a jsou vlastně teda krom Paris Saint-Germain, jo, myslím. A jsou to týmy, za které bychom teoreticky jako mohli bojovat o nějaké ty body, pokud se nám trošku poštěstí. Takže nebudeme to zdržovat, není důvod, pojďme se rovnou vrhnout do dnešního videa. Paris Saint-Germain, rozstavení 4-3-3, jedna hvězda vedle druhé. První zápas vyhráli, 5 hvězd. Byl hrát tiki-taku a nás čeká asi docela, no, náročný den v práci. Hráči Montpellier přijíždí. Leonard Remy, fotbalista, o kterém to píše, že zažije svůj debut, ale není to pravda. Svůj debut zažil, ale bude to první utkání na Parku Princů. Ligue 1 McDonald. No a Montpellier čeká těžká šichta. No. Atmosféra na stadionu pochopitelně nabitá, protože Paris Saint-Germain si jde pro další 3 body. První zápas si po pohodě poradili s Le Havre, který momentálně tady je na dně tabulky. Ten jeden gol, který jsme Štrasburku dali, nás nakonec poslal o místo dopředu. To skóre může být rozhodující, ale nemusí. Přece na loni v bankrotu jsme to skóre měli mizerný. A nakonec to nevadilo. Tak uvidíme, jak to bude letos. Nicméně Luis Enrique má opravdu nabušený tým a to dokonce nepostavil ty nejlepší, co má dispozici. Takže to tak koukám. No, co jsme postavili my, je toto, jak už to znáte z minulého dílu. S tím, že uvidíme, no. René Girard prostě musí pracovat s tím, co má, a má toho opravdu málo. Zápas začíná a co je pozitivní, zatím máme větší držení balonu než PSG.
Ano, Montpellierem drtíme. Drtíme PSG, hráme fantasticky první minutu a půl. Tak ještě takových zhruba 90 a je to doma. Ale... Oh, to byl ošklivý zákrok. A tady by se klidně mohlo červenat. Jak to dopadne? Je z toho pouze žlutá karta a to asi jenom proto, že slečna se bála nevést se takhle vyloučit teďka v úvodu zápasu. Ale tohleto... Tohle bylo na červenou. Neves totálně bez úmyslu hrá balón do achilovek. Tak teď na Neves čestí. Tohle byl hnus, co předvedl. Každopádně my stále na balónu. A máme z toho akci. A není to taková zavička, ale ještě bojujeme. Tak bohužel. Sympatický úvod od Montpellier. Doufám, že to není všechno, co jsme dneska předvedli. Rána z dálky od Paris Saint-Germain, tady s tou ránou nemá Markovič absolutně žádný problém. A rozehrává. Montpellier může postupovat kupředu, bude muset využívat ty drobné chvíle, kdy bude mít balon na kopačkách a vytěžit z nich maximum. Stále postupujeme dál, což je velice pozitivní. Už jsme na polovině PSG, ale je tam hodně zahuštěné. Výborné přenesení hry na druhou stranu, tohle bylo velmi dobré. Balon na Kosona. Ještě vyhraný zavíčkový souboj, super. Stále jsme na míči. Tohle už překvapuje, začíná být docela dost. Tohle nebude na centr do vápna na rozehrávku. Oh, tohle je škoda. Jednoduchý balon, který byl ztracený. Ale jsou tam záblesky. Jsou to i problémy, které se teď dějí naší obraně. Už to začíná, už to začíná, už to začíná. Je tu průchod. A skvělý Markovič u zákroku, že dorážka, opět Markovič. A je to gol. Dva zákroky Markoviče a nešťastný odraz na Dembeleho a ten dává první gol zápasu. PSG vede 1-0. Markovič se teď vytáhl, ale bohužel ta druhá dorážka. Tady skvělý zákrok. Výborná reakce, neskutečný zákrok číslo 2. Ale balon se bohužel odrazil nešťastně, jsme tam dost hráčů, ale balon došel přímo k Dembelému a ten se prosazuje. Takže sympatický úvod je zapomenut, prohráváme 1-0 a jsme velice rychle v problémech. A PSG to udělal teď výborně a tam musí Markovič asi vypomoci, protože tam je druhý gól! Markovič! Co tohle bylo za situaci? Markovič sice vyběhl, ale ten balon nestihl, nebo nevím co. Markovič se zastavil na vápně. Jakoby se bál tam hodit zkus nebo něco, doufal, že to chytí, když bude takhle blízko od hráče. Nechytil a PSG vede během chvíle od vybranky. Z ničeho nic. Během jedné minuty dva góly. Problémy, problémy, problémy! Skvělý Markovič, to bude další dorážka, naštěstí se to nepodařilo a... Tyčka, no, už to začíná housnout. Teď Quaison, který... Na kterého se upírají zraky fanoušku Montpellier, ale tohle není úplně zápas, které od něj očekáváme nějaké branky. Bylo by to fajn, pokud by nějaká přišla, ale... Není to ten typ zápasu, kde ty body chceme sbírat. Upřímně proti PS, že jsme přijeli hlavně nedostat klepec. Hodně riskantní zákroky teda od Pařížanů. Na to, že jako nemusí se vůbec nějak stresovat, upřímně řečeno. Tak hrajou docela agresivně. To je přidávka do strany, tady náběh, ale ve vápně není vůbec nikdo, komu bych nacentroval. Tak možná teď, rána! První střela na branku. To nebylo vůbec marný. Ještě z toho rohový kop, který ale PSG ubrání víceméně, ale ještě pokračujeme. Oh, tohle byla příšerná přidávka. Ale teď chyba. A tohle je šance. Střela! Ne, ještě!
ještě bohužel. Ale opět jsme dokázali získat míč. Ale opět do něj přicházíme. Nicméně musím říct, že konec prvního poločasu a hrajeme obstojný fotbal. No to, co máme k dispozici a s kým hrajeme. Ale zase popravdě i se Štrasburkem to vypadalo celkem solidně. Nepřišla druhá půle, kde nám odešly síly. Takže i tohle to může potom hrát roli. Barkovič špatně rozehrál. Přicházíme rychle o míč. A teď to bude muset Barkovič asi srovnat zákrokem. Je to 3-0. Je to 3-0, bohužel. Tohle nevypadá dobře. Byl to opět Dembele. Teď tam vyplaval úplně sám a neměl problém. Ale čím to vzniklo? Nepřesnou rozdávku Markoviče, to je škoda. Takhle zbytečně střílit o balon. To nás potom stojí síly a hlavně i góly. Jinak Le Havre prohrálo s Paris Saint-Germain 4-0. Tak doufáme, že netrůfneme. Ale zatím na to máme naběhnuto, že to bude horší. Teď výborný defenzivní zákrok. Markovič musí ven. Není upřímně komu, tahle přidávka byla opět nepřesná. Ztrácíme míče v jednoduchých pozicích, což je prostě strašně špatně. Markovič venku z branky, chytá, ještě. Se tady dějou špatné věci. A je to konec první půl, rozhodčí to nakonec ukončuje, konec prvního poločasu. Prohráváme v Parku Princeu, bohužel 3-0. Obrovská šance teda, míří mimo. Naše obrana teče, Markovič by na tohle to neměl, by to šlo do brány, už by to bývalo, bylo 4-0. Vítr tykom proti nám. Ale dobře získaný balón a teď už dopředu jdeme. Strašně málo hráčů tam je, ale zase chápu, nemůžeme se úplně vrhat jako do nějakých bezhlavých akcí a dostat tady pak desítku. Ale nejsme schopni to tam doplnit nijak a ty rychlé breaky nejsou tak rychlé, jak bych si představoval. Prochází nám tam Ramos a Markovičův výborný zákrok. Bude to ještě rok pro PSG. Který jsme ale dokázali ubránit a jdeme kupředu. S větrem v zádech, Hernandez to udělal skvěle. Tak tohle byla hodně odvážná předávka, vůbec jsem ji takhle nechtěl. Zase špatně, to je špatně, to je pomalý. Dobře, tohle jsme dokázali ubránit. Postupujeme směrem nikam. Riskantní zkus, který nevyšel. Ale nakonec s kapkou štěstí jsme se dokázali opětovně ubránit. Dlouhý míč kupředu, který ale nenajde svého adresáta. Adresát nezastižen. Tak teď nás PSG vymíchalo, je to 4-0. Jednoduše a snadno jako prd. Teď v pouzovkách útočné snažení od našich hráčů, které zatím je úspěšné. Teď dobrý průchod, ano. Se blížíme k vápnu, jsme blízko, jsme ve vápně. A nic. Teď zdvojení a nebude to taky nic. No. 5-0. Banko ve své plné síle. Jako ta obrana nás tam tak krásně vyťukají a naše obrana to vůbec není schopná reagovat. Plně volí tam prostě. Jako s tím už Markovič neudělá nic. Ty vole, zaznám tady pláchle. Markovič venku z branky 6-0.
No, no. My jsme doma. Ale jakým způsobem? Na to rychlost naši hráči vidíte, že nemají šanci absolutně reagovat, že naši hráči jsou prostě strašně pomalí. Šestý gol v naší síti a není moc co řešit, no. Ale, jako když budu hledat pozitiva, tak jako obecně nehráme nějak tragicky, jenom se nemůžeme dostat do šancí a strašně, strašně nám jako teče defenzíva. Prostě tady jako jsou problémy zásadního rázu. Nabídka nulová, nikdo mi tam nenaběhne. Tady chorák Horvát, ty vole, musí procházet sám celým týmem PSG. Neuděláme tam ten náběh, tohle musíme nastavit, ten hráč levý obránce tam stojí a čumí na mě, místo toho, aby mi tam udělal náběh. Tohle budu muset ponastavit, že takhle to nejde. Výborné odstavení od míče. A konec, takže 6-0 Paříži. A zažili jsme už i horší vstupy do sezóny. Nicméně je to druhý tým, jehož hráč nám dal hat-trick. Ale tady se ta sezóna pro nás nerozhoduje. Pro nás je to o tom ty dva zápasy z PSG nějak přežít. A nemá to pro nás nějaký extra vliv. Pro nás budou zásadnější úplně jiné mače. My se rovnou volně přesouváme dál, čeká nás Nantes. Hrajeme doma. A fanoušci jsou nahypovaný, protože tohle to je zápas, který je utkání dvou týmů, které mají finanční problémy. I Nantes je na tom finančně po covidu velice špatně. Takže fanoušci Montpellier čekají, že by tady možná Montpellier mohl trošku zabojovat o první body. Ale jak moc reálné to je otázka. U nás neproběhly vlastně žádné změny, ono ani není upřímně řečeno tykom proč, já si s tím týmem musím trošku sehrát a zvyknout si na něj. A podle toho potom uvidíme do dalších zápasů. No, stejně jako v minulých dvou zápasech máme aktivní úvod a tohle to je velká šance! A opět to není gól. Ani náš nový hroťák se neprosadil a tohle to bude muset proměňovat, protože těch šancí nebudeme mít moc a tohle je pozor, tohle je další možnost. Neprojdeme. To bylo hodně naivní to, co jsem teď udělal. Ale zkusil jsem to, bohužel to nevyšlo. Teď opět ale rychlá kombinace. Ale to je solidní, když jsem to zkusí z dálky, mine bránu. Tohle byl dobrý pokus, dobrá šance, dobrá pozice pro Quaisona. Méně rozehrávka, Nantes nevíde, ale nevíde ani z těch balonů pro nás. Oh, a tam teď propadl ten pravý obránce, který šel pro ten míč. Tak tam teď není. Výborně. Výborně, Čato, to byl ten hráč, který vystoupil. Problémy. Zažehnány, dobře. A jdeme do protiútoku. Ale opět slabá podpora. Opět jsem nepřišel sebou jeden na jednoho. Problém. Markovič zachraňuje. A jdeme do brejku navíc. A do breaku 2 proti 6. Ne, ten náběh jsou fakt špatný. Tak, další pokus o break, jsme už na polovině soupeře. Balon za obranu, tohle to je obrovská šance, ale Kajsen to v míči nedostane. Do prčic. A můžeme postupovat opět vpřed. A víceméně se nám to daří stále. Pojď, ještě krok. A zblokovaná rána, tohle by mělo být rohový kop. Ale ty, není to roh. Tohle byl jednoznačný roh. Ale ty možnosti se nám tady otevírají a šance jsou. Zatáhnil, jak se zatáhl za dres. Uf, nejde mi to.
Fuha. Tohle byla kritická situace. Teď jsme po chybě dostali druhou šanci a opět jsme ji spáli, dostali jsme třetí šanci. Tak ne, prostě ne, nedostaneme se tam. Ta rychlost je strašná těch hráčů některých. Naštěstí totální selhání zakončení. Tohle byla tutovka, tohle musí Nantes proměňovat, tohle to bylo opravdu strašný. Takže stále 0-0, nicméně my se snažíme chodit dopředu, moc nám to nejde a Nantes zase neproměňuje šanci, které má. Další průchod a tentokrát už to vyjde 1-0. Tentokrát už to vyšlo. Už si to poskládal, jak potřeboval, Cadevere. O, ty videa skóre, ale Nantes to hraje jako přes kopírák a já to jako přes kopírák nejsem schopen zachycovat vůbec. A vlastně všichni ty týmy zatím, všichni to posílají středem a naši obránci se s tím nedokážou vypořádat. Ale tohle je hratelný zápas. Teď strašně nešťastný odraz a skvělý defenzivní zákrok. Teď jsme opět přežili vypětím všech sil. A jdeme dopředu. Ale prostě v malým počtu. López je docela šikovnej. Ten se mi docela zamlouvá. Tady je takový Kněževič. Který posílá balón do vápna. A z toho mohla být šance, ale není. No, máme to konec prvního poločasu a bohužel prohráváme ve vyrovnaném zápase s Nantes 1-0. Ale ty šance tam jsou. Horvát se ujel balónu a má tam Kajsona v náběhu. Balón mu neprojde. Teď ale výborný obětavý zákrok. Teď přihrávka do středu musí přijít. A tady je Horvát a další zákrok, to jste není pravda, my ten gól nedáme. Nějaká ta šance už by tam i byla. Teď ještě rohový kop. Který ale nevyjde. Tak ještě pokus o nápravu. Tam je volno na středu a šance! Tak tohle byla obrovská příležitost! Která neskončila tak golem. Horvát tam byl na vápně. Střela z dálky, ze kterou si Markovič v pohodě poradil. A můžeme opět postupně začít dobývat soupeřovou defenzívu. Tady je trošku volnější prostor. Posíláme do strany. Kajson docela v dobrém náběhu, ale tahle přidávka je moc. Teď dobrý průchod, ale ne. Posledních pár minut se toho moc neděje, je to hodně velký boj o míč. A když se někdo někam dostane, tak to končí právě nějak takhle. Nikdo nemá úplně nějakou šanci vyloženou. A my potřebujeme nutně už začít útočit. Už by teďkon třeba mohlo vyjít. Po neúplně šťastné rozehrávce, tady je López, ten tu rychlost docela i má. Ale asi si to nakopl špatně. Ne, teď se opět nepodařilo získat balon, těsně, ale nepodařilo. Ani teď. Až teď na potřetí nebo na počtvrté. Jdeme kupředu, ale rychlost není, zahuštěný střed, ale dokázali jsme se ještě dostat kousíček dál. Vidíme, kam až dokráčíme. López už je u vápna, ale tam je odstavený od míče. Teď ale odkop v rámci nějaké sebe záchovy, 75. minuta, který ale vychází a nevychází, no. Strašná přidávka. Nadřeme se strašně na to, abychom se někam dostali a pak to úplně snadno ztratíme. Tak možná teď. Tohle vypadá docela obstojně. Pokud je Kajson projde a vypálí, je zblokovaný. Obrana Nantes to zvládá, bohužel.
ty naše výpady, které tam občas jsou. Potřebujeme nějaký šťastný odraz nebo moment překvapení, který by se nám povedlo dobře zahrát. Markovič chytá. A my musíme teď už opravdu tlačit. 10 minut do konce a já už vysílám tým opravdu do skoro úplného útoku. Teď ještě s tím balon prošel, tady je Horvát, který je schopen ten balon zavést určitě někam trošičku dál. Zatím stále v držení míče. Tak teď se může rozvíjet nějaký závěrečný útok. Tak možná teď, ano! Gól! Gól! 87. minuta! Horvát vyrovnává na 1-1! A Montpellier je blízko zisku prvního bodu v této sezóně a v bankrotu! Tohle se nám podařilo sehrát fantasticky! Tahle přihrávka byla fenomenální! Ještě stupnutí od Kajsona na Horváta a Horvát se nemýlil a vyrovnává na 1-1. Zasloužený gól. Teď to jenom udržet. Teď nedostat gól v závěru, ale výborně. Nantes nezvládá rozehrávku. A my můžeme třeba ještě se pokusit o jednu útočnou akci směrem kupředu. Ou, tohle bylo hodně špatný, tohle bylo úplně tragický doslova. Naštěstí jsme to zvládli ukočírovat. A poslední šance, 91. minuta, tak pojďme ještě zkusit zabojovat směrem kupředu. Ve svým podstatě proč ne? Tohle byl faul. Jednoznačný faul. Takže hraje se poslední minuta zápasu. A my se pokoušíme ještě o šok, ale takhle to určitě nepůjde. A tohle bude asi konec. Konec! 1-1, ale nevadí. 1-1, je to, přátelé, první bod Montpellier v letošní sezóně proti Nantes. V zápase, který byl hodně vyrovnaný, ale opět nám ukazuje naše slabiny, které máme. Nicméně, první bod do letošního bankrotu a když se to bude jako v loni, tak se každý bod bude počítat. Je to tak a nejinak každý bod se bude počítat, protože přátelé, vidíte sami, že my jsme po třech zápasech hlavně díky skóre na sestupové pozici, ale jak my, tak Le Havre, tak Saint-Étienne, tak Olympique Lyon, tak Angers máme po jednom jediném bodu. Toulouse je úplně bez bodu, takže všechno je krásně otevřené. Nás teď čeká Stade Rennes, který mají výborný vstup do sezony, jsou na pátém místě. 3 zápasy, 2 výhry, 6 střelených, 2 inkasované góly. Takže fenomenální vstup od Rennes do této sezony. Zatímco my máme opět to nejhorší skóre, tak jak už to bývá v bankrotu. Na druhou stranu, není to až tak tragický, máme za sebou prostě výplach z PSG, ale to by se třeba mohlo začít srovnávat, takže jdeme do dalšího zápasu. Co je podstatné, je zpráva scouta junioru. Našel nám tady fotbalistu Clementa Peltiera, který nemá nějaký mega potenciál, ale má teď hodnocení 60, je to pravý obránce, takže ho rozhodně povýšíme do A týmu, protože tady ten pravý obránce se nám bude hodit. A to z toho hlediska, že momentálně máme stále zraněného Mincerelliho, takže Peltiera si tam pošleme místo tady Kovačeviče a dáme ho do základní stavy místo Kněževiče, protože a jelikož je to přece jenom 55 a 60. Ten rozdíl tam je. Vidíte sami, že hlavně Peltier je strašně rychlej. O 10 či o 11 rychlejší než Kněževič. Má lepší střelu, to nás nezajímá, ale má lepší přidávky, lepší dribbling, ale hlavně ta rychlost, ta je super. Takže takový malý, lehký progres v týmu formou Peltiera a opravdu to je kompletně juniorský tým, už doplněný prostě o některé zkušenější hráče. Jinak bych sem rád poukázal na to, že byl oznámen tým týdne a přátelé v týmu týdne je Horvát. Jeho výkony ho dostali společně s Patrikem Šikem, který tady hraje v Monaku, ho dostali do nejlepší jedenáctky tohoto týdne. Tady vidíte právě článek o tom, že Nantes přišel o výhru poté, co Horvát střelil vyrovnávací gól, jím zařídil celkem Montpellier remízu 1-1.
Xacob Bares píše dobrý zápas, ale výsledek byl trochu překvapivý. Pascal Guia píše fantazie. Cage Code píše máte někdo lístky na další zápas? Takže jdeme na to. Přesouváme se směrem k našemu čtvrtému utkání a je tady Clement Pelletier. Debit jeho v našem týmu, rovnou ho posíláme do základu, není na co čekat. Je to hráč, který zaskakuje právě tady za zraněného levého obránce. A Stade Rennes má výborný vstup do sezóny a proto si slibuji od dnešního utkání 3 body. My budeme doufat, že při oslavách 50 let sportovního klubu Montpellier překonáme bývalého golmana Olympiku Marseille Mandandu a předvedeme solidní výkon. A třeba překvapíme ziskem nějakého dalšího bodu, protože ty bodíky budeme potřebovat, ale bude to těžké. Poprvé v akci Pelletier, který tady přišel týkon z naší juniorské akademie, posílá balon směrem kupředu, ale ten nebyl úspěšný. Nicméně doufáme, že jeho další doteky s míčem budou mnohem lepší a kvalitnější. Krásná akce Ren a vynikající zákrok Markoviče. Bony zakončoval, to bylo pěkně sehrané. Vůbec jsem nevěděl, která bije. Ještě roh, který zvládneme obránit. Ou. Oh. Bylo trošku riskantnější, ale nakonec to vyšlo. No a můžeme jít dopředu. Tady je právě Pelletier. A Pelletier prochází, pozor! Pozor na Pelletier, a Pelletier stále v náběhu a je faulovaný! Je faulovaný a je to pouze žlutou kartu, nicméně Østergaard, tohle nebylo vůbec pěkné od něj. Pelletier mu pláchnul a jako, jestli tohle není na červenou, tak já nevím, co už na červenou. Tohle bylo bez snahy hrát balon, nic, prostě akorát na zničení achilovek, prostě strašný. Změna naše standardka zahrána trošku překvapivě, střela! A Bar minul bránu z velké zdánosti, ale ten balon se krásně snášel, tohle by Mandanda neměl. Ty docela solidně se rozvíjící akce s jenem kupředu. Docela i solidním počtu lidí, nás tam asi 5 nebo 6. Záběh na střed, ano, Bar. Bar postupuje stále s balonem na kopačkách. Kaj se netam pěje sám proti 6 hráčům. Nicméně stále se nám daří kombinovat až do té důležité přidávky, která nevyšla vůbec. To je právě ten problém. Teď ale dobrý zisk balonu na polovině hřiště. Další foul, který tam byl ze strany Ren. Další foul! Tohle ale, a dokonce López je zraněný. To je druhé zranění během 4 zápasů našich hráčů. To se není pravda. A rozhodčí to hlavně vůbec nepískl. A López je zatím z nejlepších hráčů. Centruje, tam je Kajson, který byl v souboji, který byl taky takový pochybný. Ještě návrat k jednomu z těch faulů, žlutá karta pro Jordana Jamese. A Rennes to jako berou teda docela stvrda. Moc se s tím nemažou. A utekli už určitě červené kartě a utekli taky dalším žlutým karetním trestům. Mě tohle vypadá solidně, tady je Kajson, který ale opětovně to tam má náročné. Směrem dopředu to neúplně dobře funguje tady to. No to se budeme muset do příštího dílu podívat trošku. Skvělá přidávka, ale Markovič zareagoval a včas vyběhl a zachránil situaci. Důležité je, že vypadá to, že López nebude zraněný, že to rozchodil. Takže pro nás bude ta informace, říkám López, zatím se řadí mezi ty naše lepší hráče. Teď výborný defenzivní zákrok.
Ale obrovská chyba, ztráta, Markovič zachraňuje, chytá. Pomalinku se nám blíží konec prvního poločasu, který je rozhodně zajímavý. Oh, tak tohle byla obrovská hrubka. A zatáhnutí za záchrannou brzdu formou faulu, který bude zažut, není zažutou kartu. OK, rozhodčí je hodně schovývavý teda. Tohle za mě bylo na karetní trest. To bylo absolutně bez snahy hrát míč. Tohle je fenomenální centr a skvělý Markovič! Navíc to byl offside. No ale Markovič to teda zachránil i tak neskutečným způsobem. Nakonec se mu tady ten zákrok ale počítat do statistiky nebude. Což je škoda, že to byl jeden z nejlepších, tady je Tekon Kajson. Má tam ještě v náběhu López. López už je u pokutového území. Tohle je docela solidní, Kajson vypálí, zblokovaná rána, ještě nedostane se k tomu míči. Dobrý zisk balonu, ale strašně nešťastné skluzy, na jedné straně to vyšlo soupeři, na druhé straně to nevyšlo nám, ale nakonec Markovič chytá formu v tomto zápase a opět nás podržel. Ještě přežít roh. A to bychom měli v pohodě zvládnout tohleto. A měl by to být dokonce i konec poločasu, je to tak. 0-0 po první půli, šance na obou stranách, výborný Markovič. Druhá půle slibu, ještě drama. Výborná přidávka Kajsona, tady je už opět šance, jsme ve vápně. Co z toho? Dobrá přidávka, rána z první a neskutečný zákrok Mandandy, který teďkon zachránil Ren. To byl asi Horvá dopál, to byla krásná rána a Mandanda teda se vytáhl. Neskutečný save. Ještě roh. Hlavička! Kdo z obránců ten balon nakonec ještě dokázal stavit. Ještě pokračujeme ale v tlaku, tady je Chato. Chato ve vápně. Dokázal si poradit, Chato střílí! A tohle by byl gól, kdyby to obránce nezblokoval. No tak teda, ještě jeden roh. Na blížší tyč, hlavička! Mandanda spolu se stoperem tam! Mají chaos! Kajson ještě! Oj. A Markovič musel zasahovat, ještě vybíhá pro ten balon, zvládne to! A bude z toho roh, ale Markovič se dneska činí, musím říct, opravdu chytá velmi dobře. Ten zápas mu zatím sedí a drží nás na tom bezbrankovém stavu. Teď problémy, a je to 1-0. Balon tam propadl nešťastně. A nakonec takového úplně zbytečného odrazu je gól. Tady to obránci měli ten balón získat, odpálit, ale to se nepovedlo a tady už byl Markovič bez šance. Horvát, který si svými výkony vysloužil dokonce místo v nejlepší 11 týmu týdne, opět u balónu. Snaží se něco vymyslet, ale je tam úplně sám na to. Ta pomoc je opravdu nevýrazná. Teď patička, opět Horvát, který prochází do vápna, pálí, zblokovaná rána. Několikátá zblokovaná střela. Ale dobrý zisk míče. López na balónu, prochází. López stále na míči. Stál López. Centruje do vápna. Ale to je moc daleko na všechny. López u balonu, dobře se tam prosadil, kolem se ho strážce prochází, López stále pádí dál, López se uvolnil a pokračuje směrem k vápnu, López, stále López, ne, ty vole, v ten horší moment mu odskočil balón. Výborný si z míče, výborně, ne, ty vole, to jsou nahrávky, to bych se z toho poblil. Tohle je opět krizová situace.
před naší bránou. Rény to tam začínají stahovat, zatahovat oprátku a dávají gól na 2-0. Tak to je konec. V momentě, kdy jsem chtěl začít bojovat a útočit, tak Rény dávají gól úplně jednoduše prostě. Out of nowhere, jedna šance z toho góla je po zápase. Bohužel naše brana nezvládla a to je už nic řešit. Kajson zranění, no tak to stále není pravda. Tak doufám, že to nebude nic vážného. Co nám hráč, který jsme doslova teď přivedli, netka nezraní. Na nějakou dlouhou dobu, protože už máme jednoho na Marocce na 3 měsíce. Hej, Ruiz, ten teď přišel místo Lopéze, který odehrál asi jako nejlepší zápas ze všech. Juric se může ukázat taky v dobrém světle. To samozřejmě nedaří. No, tady je teď Kajson, který neprošel. Bohužel ani tento útočník není schopen zatím dávat góly. Je tu konec, prháme 2-0. Zatím ještě ani jeden náš útočník nedal gól. Zatím to bude pokaždé záložníci. Dobrý zápas. Šance jsme měli, ale bohužel Mandanda je vychytal, stal tak porážka 2-0. Po tedy kompletních 4 kolech, to znamená, že jsme stále na 17. místě, ale nic tragického se neděje. Toulouse stále ještě nezískal ani jeden bod. A my máme stejně bodu jako Saint-Étienne a Olympique Lyon. A ztrácíme pohyb bodík na Anchers, 2 bodíky na Stade Rennes. A je to vlastně jedno vítězství od Le Havre, Brestova, takže zatím je to ještě relativně v pohodě. Takže pro dnešní to bude všechno, příštím díle nás čeká Ozer. Čeká nás Monaco a čeká nás Stade Rennes. Takže týmy, které jsou zatím v tabulce výš postavené, Stade Rennes je 13. akorát tam to bude důležitý zápas. Uvidíme, jak se tam bude dařit v něm. Přátelé, pokud se vám dnešní video líbil, nezapomeňte dát like, odebírejte můj kanál, pokud to neděláte, pište komentáře, povolte si oznámení, sledujte můj Instagram, kupujte permanentky, ale hlavně si mějte fantasticky a já se na vás těším u dalšího dílu. Ahoj.